Každý kouzelník, který někdy potřeboval sebe nebo něco schovat, zná zastírací kouzlo. To sice neumí udělat kouzelníka nebo objekt neviditelným, ale způsobí, že cíl na sebe vezme barvy svého okolí. Toto chameleonní kouzlo může čaroděj seslat na sebe, což udělá točivým pohybem hůlky, který připomíná zabalování sebe sama. Pokud chceme ale kouzlo seslat na něco nebo někoho jiného, tak stačí poklepnout a pokud je objekt živý, tak bude mít pocit, jako kdyby mu někdo rozplácnul syrové vajíčko na hlavě. Pocit pak bude postupně klesat až k nohám spolu s neviditelností. Zastírací kouzlo používali kouzelníci, aby schovali hypogryfy a okřídlené koně před mudly. To ale vyžadovalo denní sesílání tohoto kouzla na zvířata, aby jeho účinnost neklesala. Klesání účinnosti byl také známý problém, kterému čelili kouzelníci, kteří si pomocí zastíracího kouzla chtěli vytvořit neviditelný plášť. To sice bylo možné, ale efekt začal vždy časem vyprchávat, takže se žádný plášť nemohl vyrovnat tomu od samotné smrti. Já vím, co to je. To je neviditelný plášť. Jsem neviditelný. Kouzlo dokázal dokonale seslat Albus Brumbál, kterého po seslání nikdo neviděl a nepotřeboval tak neviditelný plášť. Podobný talent měl i Gellert Grindelwald a zastírací kouzlo také dobře ovládal Alastor Moody, který s ním ochránil Harryho při cestě ze Zobí ulice na Grimoldovo náměstí. Kouzlo používali i Hermiona a Harry, když chránili stan při hledání Vitéalů. Hermiona ho chtěla seslat i při návštěvě Godrikova dolu, ale to odmítnul Harry. Můžeme tak předpokládat, že se kouzlo vyučovalo v Bradavicích, protože ho uměli i Crabbe, Goyle a Draco Malfoy, kteří se vplížili do komnaty nejvyšší potřeby za Harrym, Ronem a Hermionou při bitvě o Bradavice. Na jaře v tom samém roce se zneviditelnil i sám Lord Voldemort, který šel ukrást bezovou hůlku z Brumbálova hrobu na bradavických pozemcích. Jeho zastření bylo tak dokonalé, že dokonce ani on sám nemohl vidět své tělo. Kromě těchto případů byla tímto kouzlem ale také zastřena i řada dalších předmětů a kouzelníků. Už si tu zase, Harry?